Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou a bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne, ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milí hadonoši, já vás srdečně zdravím. Já se tady už na vás chystám. A já vás zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Tak já si už domíchám kartičky a co mě to zajímá? Mě zajímá, co je váš cíl. Čeho máte dosáhnout v únoru? Tak, Karneol, pojďme si to přečíst. Účastníte se nějakého tvůrčího procesu? Chcete nastartovat nějaký projekt? A vaše mysl kypí skvělými nápady. A v žilách vám proudí kreativní energie. Zcela jistě dokážete vytvořit něco velkolepého. Najděte odvahu učinit svůj sen skutkem. Buďte kreativní. Za Karneolem stojí anděl kreativity a afirmace
je následovná. Na mnoha úrovních mnou proudí kreativní energie. Cítím tvořivost v mysli, těle i duchu. Mám odvahu své nápady uskutečnit. Má představivost je klíčem k úspěchu. Vizualizuju si svou budoucnost a s radostí se podílím na jejím uskutečnění. Jestli to budete mít tak snadné jako štíři, to se uvidí. Ale štírům šlo o něco trošku jiného. No, vy tady máte trošičku strachy, které se usídlily ve vaší první čakře. Strachy, které to dělají trošičku složitější, asi tak, jako když namrzne a je led. Jo, musíte jít opatrnějc, že byste mohli uklouznout. Takže to není jakoby strach, doslova spíš obezřetnost. Jo, jste obezřetní na základě svých minulých zkušeností a na základě skutečnosti, která působí. Takže se dá na to koukat ze dvou hledisek, jako na strach nebo jako na obezřetnost. A teď, co z toho to je, že jo? No, co z toho to je? To si budete muset procítit, nakolik jsou vaše kroky obezřetné a nakolik je to strachem. Nepřijde mi, že by to bylo... Ne, je to tam jako blokace. Je to tam. Ať tak nebo tak. Ať obezřetnost nebo strach. To, že je to nevyjasněné, to způsobuje blokaci. Protože v rozhodný okamžik nemůžu jednat. A je jedno, jestli to je z obezřetnosti a nebo ze strachu. Jo, tak to je. Dobře, tak jaká je vaše cesta k tomu vašemu snu, k tomu vašemu tvůrčímu procesu, aby to bylo teda bez té překážky. Jak z toho ven? Kundalini meditace od Osha by vám prospěla. Pětkrát si udělat třeba v tom únoru. Zasvěcení do královněny kobry mi tam chodí. Ještě něco. Podíváme se do karet. Máme tady ďábla. Což je tvořivost. Jo? Což je vlastně tvořivý proces, účast na životě. To jsou všechny mé strachy, ale je to... Mě bych to řekl jednoduše. Když se prostě podíváme na toho ďábla, tak ďábel nám dává svobodnou vůli. On neříká, zůstaň v ráji, nejes jablko poznání. Ne, on tě povede k tomu, abys to jablko poznání snět. A byl vyhnanej z ráje. Ale je to tvůrčí proces, zase zcela vědomý a odpovědný. Ale odpovědný za všechno, za to, co se ti děje. Za to, co tě odděluje, neodděluje, s čím se necháváš svazovat, ať už závislostma, nebo sexem, nebo čímkoliv. Podvody. Do čeho se namočíš, je vlastně jakoby čistě tvoje věc, říká ta karta. Jaký volby uděláš, to je čistě tvoje věc. Praktický a spolehlivý. To nejde moc ruku v ruce. I když pod ďáblem bych vám doporučil shlédnout kartopád, ten z kolikátého, z 11. ledna. Jo? Pornografický vztah se jmenuje. Tam něco bude pro vás taky.
Takže tady mám někoho praktického, někoho, na koho se můžu spolehnout, můžu to být já sám. Ale může to být také nějaká pana. A teď mi chodí, podívejte se i na panu a podíváme se, jaké téma měly pany. Pany měly téma... O, kde jste pany? Kam jsem si vás namaloval? O, dovolte si být zmatení. Což může ve mně vyvolat tato energie. Jo, když jsem závislý na cigaretách a nemám cigaretu, no tak budu vyšilovat a budu zmatený a nebudu se moc na nic soustředit. Když vynechám jakoukoliv drogu, cigarety, cukr nebo něco horšího, tak budu zmatený. Dovol si být zmatený. Je to součást nějakého tvýho procesu. A pak tady máme kartu rozhodnutí. Kartu určité hádanky. Podaří se mi to. Podaří se mi vystoupit z nějaké závislosti. Osvobodím se finančně. Je to hádanka. Ještě se podívám na jedno slovíčko na Google. Počkejte chvilku. Tak mi tady utkvělo ve voku. Tok. Tok. Nechat věci plynout. To ďábel. Nemůže. Ten musí mít spoutaný tady ty dva. Ten musí vědět, co se jim honí v hlavě. To taky může být, že... se nechávám svazovat. Něčím, někým. Namísto toho, abych se vlastně podíval na svou situaci z praktického hlediska a podle toho udělal to rozhodnutí. Když se vrátím tady k vám, tak si říkám, jaké klíčové slovo, nebo o čem to u vás je. Tak mi tam chodí říct, jako slovo pařáty, jakože jsi ve spárech něčeho. Jsi ve spárech něčeho. A z toho se vlastně potřebuješ vymanit. Možná, že nějakou dobu ti to prospívalo. Možná, že ti to v něčem pomohlo. Možná, že jsi zjistil, jakou hloubku má svobodná vůle. A jaká má omezení, když jsou nějaké zákony. Takže je tu svázání, je tu závislost, je tu chtíč, je tu podvod a ten mě drží ve spárech. Já se z něj vymaním tím, že budu praktický. Udělám rozhodnutí, které mě povede k plynutí. Nemusím vědět s jistotou, jak dopadne výsledek mého snažení, pinožení. A pokud je to zažehnutí tvůrčího procesu, tak to je přesně tak, jak jsem říkal v tom černém kartopádu. Že to nastartuje vlastně odblokování první čakry, kde se skrz pudovou sexualitu spálí ty strachy, které vám brání v tom vyrazit za svými sny a za svou tvořivostí. Je to ale všechno ještě taková hádanka pro vás. A bude to zřejmě i hádanka na konci měsíce února. Že když se podíváte zpátky, tak vám to nebude o moc víc jasnější, přestože výsledku jste dosáhli. Trošku mě tady táhne ještě slovo entrepreneur. Nevím, jestli to můžu přeložit jako bavič. Řekněme, je to tady spíš ve
smyslu podnikatele. Osoby, která organizuje, která na sebe bere větší trošičku risk než obvykle v té odpovědnosti za to, co tvoří. No jo. Možná, že to slovo bavič mě nenapadlo náhodou. Protože to bude spíš jako entertainer. Ale protože mě tam chodí, co když součástí toho mého plánu, jak být tvůrčí, je jako pobavit druhé. Ať už v jakémkoliv slova smyslu. Takhle vám vyjevily karty, hadonoši. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.